Vážený pane Bioku, oslovuji vás jako zástupce České komory autorizovaných inženýrů a techniků. Jak hodnotíte dosavadní ročníky naší soutěže? No, to je otázka, která asi zasahuje do historie vzniku této soutěže. Já vlastně si pamatuju na ty začátky, kdy jsme se sešli jako zakladatelé poprvé někdy před 20 lety a řekli jsme si, že by bylo dobré to stavebnictví, zejména tady na Ostravsku, v Severní Moravě, jakýmsi způsobem přiblížit veřejnosti a zvýraznit umění našich stavařů, ať už jsou to teda projektanti, investoři staveb a samotní dodavatelé. Můžu říct, že od prvopočátku jsme se vždycky strachovali, jak to vlastně dopadne ten ročník, kolik se nám přihlásí staveb, jak to bude vypadat, jestli stavebnictví bude natolik tvůrčí, abychom zaujali veřejnost. No a dneska teda z pohledu těch 20 let zpátky, dneska teda budeme mít vlastně 19. ročník, z pohledu těch 20 let můžu říct, že ta kvalita se od počátku ustálila na jakési dobré výši a můžu říct, že každoročně jsme překvapeni tím, kolik nádherných a dobrých staveb se nám prostě přihlásí a můžeme je prezentovat. Takže pokud mám odpovědět jednoduše na tuto otázku, tak můžu říct, že jsem s úrovní a vůbec s tím, jak ta stavba roku vypadá z pohledu vyhlašovatele a zakladatele této soutěže jako opravdu výborné.